Už jo. Takže tady dneska vítám Anitu Němcovou, no a mám tady jako nějaké otázky na vás. Jo. No tak co si myslíte třeba o současné situaci politický v Iráku? Já to úplně mimo místo. Teď nějaký politici v Iráku. Nezajímá jako. Znáte to jo, prostě kyšivej lidi okrádají, to strašný. Jaký Iráčané. Říkáte strašný, jo, ale tak jako tam těm Iráčanům to asi přijde jako vážná věc, že jo, a vy se tady smějete, jako to není zrovna dvakrát milý. Já hlavně to budu pouštět v televizi, no. No vlastně na Al Jazeera. Dejte jinou otázku. Tak se máte. Ale jo, to. Jo, díky, mám teď špatně, no, tak jako stává se, že no. A co takhle politická situace v Kosovu? Kde? V Kosovu. To existuje. No jej. Byla tam i válka, člověče. Nepamatuji. No jo. Jo, ještě jo, že no jo, já jo. Rozumíte, no, jaká jste politický systém, já si hodně dobrý, no. No a co říkáte na vybavení vojáků našich? Třeba nějakou normální, prostě. No a tak, co novýho na politické scéně u nás? Třeba ten politik jako svině. Já nevím, ale prej Vencaklaus, no. Prej bude střídání, jo. Venci, no. No jej. Co prej půjde pod kytky už skoro. Tak jako víte, co budu tam já, no. No tak jednou určitě, že jo. Jednou určitě. Zase tak mladá už taky nejste. Ale jo, je mi. Je mi. Kolik mi to je? Je jo, 28, prej, no. No, tak 30 už táhne. Co děti máte? Teď jo, 4, parchanti zlobiví. Tyhle, to jste musela rodit jedno za druhým, ne? My se narodili 4 čata. Je takhle, tak to je jiná. Takže to je jiný, no. No, ale to musel být pěkný zápřah taky, ne? Takhle 4 děti najednou.